que se parece esa morra, la que anda bailando sola, me gusta pa' mí. Bella, ella sabe que está buena, que todos andan mirándola, como baila. Me acerco y le tiro todo un verbo, tomamos tragos sin pero, solo tentación. Voy a conquistar tu familia, que tú no quieras, vas a ser mía. Me dijo, estoy muy loco, pero luego Pičo, to by sa pokropilo teraz. Že, kámo, taková hlavička vypadá jak domino, ty vole. Ale ne, slušní sú, pozri sa na nich. Akože fakt, dneska budeme dobrý s ním. Co jim jenom zbývá, vole, když máme tady tacky, Jak vole. kde je soudní místnost? Žádné prudké pojeby, ano. Kdyby si dal soličně. Hlavně tam to bude mít soličko, ta 4, vole. To bude mít soličko tady. Pozrite sa, Vysačka 4 vám robí krásny kultúrny program. Všetci mu tlieskajte trošičku, kurva, však sa No tak snaží. jak to, jak putany môžu ešte robiť. Ale ide ti to, áno. Dobre, poď, tancuj. Dvoch máš pri sebe a dole 5. Čo koľko lidí celkově? Koľko? Já Palermo. 17 by mělo být. Šáňo, ty si degeš. Jak se nestarám? Nikdy. To. Pěkně makaj a stouží vám. Za minutu máte pauzu všichni, jo? Tak, položil jsem před vás, kdybyste se ptal, nábojnici ráže 556, která se používá do všech našich zbraní. Tím pádem z toho si můžete odvodit, že jsme tady nepřišli jako vykrádat hračkárnu samozřejmě, že jo. Takže jsme tady z nějakého důvodu, to je vám jedno. Pro vás je důležitý, že já se vás teďka budu ptát na nějaké otázky a vy mi budete odpovídat. Pokud budete vzdorovat, tak ten náboj může skončit ve vaší hlavě. Hledal by vás někdo, kdybyste náhodně zázračně zmizel? Možná moje přítelkyně. Aha, přítelkyně. Máte rodinu? Kdo středal? A jestli se budeme takhle bavit, tak asi... Neznělo jako výstřel. Že příště nebudu dělkej. Jednička. Ty vole, čam. Otevřená. Pěkně, pěkně, vole. Všichni by vám strašně zatleskali, mají spoutaný ruce. To už zpívala, kámo, to bylo dobrý, ale to... Dobře, Pič, a můžu cením. klidně poslední, ale pak už nespívám, promiňte. Okay. Láska vás uváží. Tak za chvilinku, ať si to Daj tady pět, se rozložíme pěkně. Jo. Potom. A ty říká, kdo chce svý, on přijde, já to vím. Zvládne jedním mávnutím, dost čím tu zápasí. Tak ještě chvilinku zastavte megafon, ať je to jako Eňo. Zpívejte víc na hlas. To nebude Eňo, kámo, to je napíšu. Jsem vítězí, ptám se, jaký může tak být ten, co z dálky přichází. Sekundu. Jak vítr. A ví, co přeci to sám sobě se dovede smát. Je zvláštní, nechám být, tam plášť, ta má sílu, ten neodolám. A tě jak vítr. Zpívejte. Nikdo ho nespoutaje, když on tam bude to chtít. Dřív tajfu nahrát, Tancujte všichni, tancujte, ano. Neuletí. Robí se zpátky megafon. To každý vie, že si úplne k hovnu. Nic si života nedokázal. Drž hubu. Matku ti utopím, jak máčence, ty skurvisine. Nevrieskaj mi to, lebo ju fakt zabijem. Vámi mohu se nachází číslo 33. Stuners. Jo. Představte se, šéfe. Seru, chlapci, já jsem Luka, Jo. se bude zbený, že se na piču. Jo. Vy jste Stuners. Jste nejlepší dílna. Obhajte se. Nejlepší ceny, bračko, a i kolektiv, žádné Máte někdo ještě ananas? A v levý. Počkej. Mám 10. S potravou.
To nebude. Může sem. V levém rohu. Číslo K tomu autu. Penis. A Zeleňák. to tu ženy. Kolko? Představte se, obhajte si svoji dílnu. Ready, tuners. Penis. Ready. Jo? Plán dobrý, Já to, kdo to čtátuje, já to čtátuju, ne, ty 3, 2, Dobrý, Pavel, pojď k soudní místnosti, prosím. Dej to sebe! To prostě. Jedna V na souboj dílen. Pane bože, to je tak jemný spání. Považ se ještě jednou. Bylo rychlé KOčko v prvním kole. Vyhrává kolega Stuners. Gratulujeme k výhře, pás pro vás ještě nemáme. 3 krapky denně, no to je normálně fabrika, to je nechutný. Je mi z vás lidsky na nic. Omlouvám se. No to se neomlouvejte, ale jako změňte to do budoucna. Taková mánička perspektivní teda. Sice společensky níž než já, což je jasný, ale jako myslím si, že to zvládnete, když si dáte všechny 4 akupresory, nějaký Bčka, Cčka. A měl byste začít cvičit jogu, protože máte zkrácený... Oni mají telefony, pičo. Idem jim zobrať. Dobře, tak. To jsem rád. Jaké co, že mluv jak člověk, ty tupče sprostej hnusnej skurvený. Jaké je vaše jméno, šup? Stefano a Korsi. Štefan Korsi, hej, Korsi, ty kokot. Matka tě nemala rada, nikdo tě nemal rada, rodiče tě neznášali, ty skurvisine. Ty tu budeš prodávat na moje radnici auta, hej. Misiu. Si vás ho potřebovali dát pod... K tomu autu. Je vůbec zbytečný. To tu ženy. Hej, odkud jsi zobral na ty auta, ty žebraku? Mám firmu jsem měl v Dubaji. Jakou firmu? No firmu Až ich jsem tu měl v 10 na Dubaji. zemi hodených, hej? Tam jak stalo auto. Ty skurvisine, jakou firmu si mal se tě pýtat? Jo, já jsem věděl, že to je vaše. Zomreš ty čurák. Lajka, vyvěš na 5 rukou mi propuštěnou, budu vědovat komu už tam volný průjezd. A kde zdržujem? Zomreš ty píčovina skurvená. Za Mexiko buzerante. Cože ty tak zdechno, ty čuráku? Nie, prosím. Skurvisím pojebaný. Ceština. Nie. Tak to povedz nahlas, ty debile tupé, jak rozprávaš, že děcko, kedy si to plakal. Ženská skurvená, hnusná. Aj ten ide preč? Dobre. Ty si těžký, jo! Ježiš, ty skurvisím, těžká píčovina. Co nás potřebuju? Zraňo Vipera. Terky, jo? Potřebuju Blue, potřebuju Viper, pojď Viper, pojď. Pojď do piči. To co máš na sebe, ty svině? Ne, mal jsem se predvojit. Zvyknut, já tě mám radši nahého. Ty svině vyjebaná. Máme zelenou, můžeme jít, pozor na pinty. Let's go. My jsme střede. My jdem poslední, ano, jsme ve středu. Můžeme? Běžte! Pojďme přijít, můžeme. ¿Qué le parece esa morra? La que anda bailando sola me gusta pa' mí. Bella, ella sabe que está buena, que todos andan mirándola como baila. Me acerco y le tiro todo un verbo. Tomamos tragos sin pero, solo tentación. Le dije, voy a conquistar tu familia, que en unos días vas a ser mía. Me dijo que estoy muy loco, pero le gusta que ningún vato como yo actúa. Te va, mija, y pura doble P, viejo. Así nomás con papel no puro eslabón armado. A las plebitas. No soy un vato que tiene varo, pero hablando del corazón te cumplo todo. Me agarro pegadito de su mano, mi compa ni se la creyó, que al pasar fue yo. Su cuerpo
era tan perfecta, son cinturita como modelo. Sus ojos desde el principio me enamoraron. A ella le gusto y a mí me gusta. Vieš čo by som teraz spravil, kamo, každý by som zavolal IRL toho policajta. A ti vrajím normálne, že by som spravil tebe hol, ty kokot, kámo. Takto by som ho nebol. Ti vravím, pozri sa. Kámo, takto by som ho najebal, kámo, ti vravím. Pičo, ja som si rozjebal monitor, kámo. Takto by som ho najebal, kámo. Fakt tomu pedešku skurvenému, ti vravím. Pičo, skurvené, pojebané. To ti vravím, kámo.